raz, dva a raz, dva, tři, čtyři. Je tu pek plus kočičák. Raz, dva, tři, teď k nám sedej. Čtyři, pět, šest a počítej. Sedm, osm, devět a co bude dál? Deset. Deset, správně, fajn. My jsme dva, na, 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 ty a já. Na, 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 jsme pek a... No. Problém s táborem. Doufám, že první den v táboře nebudu mít problémy. Jo. Je tu Pek a Kočičák. A hlásí se i Ninja Aki. Hej, ja! Hlásíme se vám z tábora Ninivava. Ninivava, Ninivava, hu, hu, hu. Co? To je tábornický pozdrav Ninivavy, vesmírný kamaráde, celý nervózní z prvního dne v táboře. Dobře. V táboře Ninivava se ti bude moc líbit, Ríšo. Můžeš si tu celý den hrát. A náš vedoucí Jess je teenager. Zdar, nový sisle. Jak mi to řekl? Sisel je bezvadné malé zvířátko. Vypadá jako krysa. Tohle léto jsme syslové všichni. Je to název našeho oddílu, což je tým. Se kterým musíš držet stůj, co stůj. Sisel jde vždycky do toho. Sisel nesklame nikoho. Sisel zbabělec není. Je vždy ve střehu a to se cení. Jo! Vůbec nemám chuť si hrát ani jásat. Chtěl bych jít radši domů. Potřebujeme každého sisla. Máme tady veliký problém. Tady v Ninivavě se nejen jásá a sportuje. Řekni, Ramone. Ramon je náš umělecký vedoucí. Máte umělecké projekty? Ano, dnes budeme vyrábět předměty z klacíků od Nanuku. Můžeme je natřít, slepit a udělat z nich žebřík. Jo. Rudá, rudá, modrá, modrá. Pak rudá, rudá a zas modrá, modrá. Zbožňuju, když se věci opakují ve stejném pořadí. Ríša má moc rád vzorce. Tohle přijde jako první, první a druhé, druhé. Ninivava je bezva. No jasně, Ríšo. Rudá, rudá, modrá, modrá. Ninivava. Ninivava, Ninivava, hu, hu, hu. To je zábava. Páni, je to tak. Ríša už je teď šťastný sisel, což znamená... Problém vyřešen, k naší potě. Zkusme raději tu ninivavskou. Dobře. Sisel jde vždycky do toho. Ať boj slunce z mraky svádí. Jo. Mývalové vždycky řádí. Jo. Zpíváme vám jedním chórem, vždyť jsme mývalové. Jo. Ahoj, Jessie. Podívej se na můj skvělý oddíl mývalů. Jsou vážně hrozně hluční. Já vím, kapiš to? A my jsme syslové. Syslové jsou rychlí. Mývalové jsou ostří. Syslové jedou. Mývalové mývalí. Mývalí jako válí, ale ještě líp. Jo, pěkné. To je vtipné. Jasně, vím, co myslíš. Moment. Náčelník tábora říká, že bychom neměli pořád jen soutěžit a chtít vyhrávat. Pravda, syslové proto nejsou vůbec soutěživí. Mývalové jsou ještě míň soutěživí než syslové. My jsme ten nejméně soutěživý oddíl. Tak to rozhodneme. Pořádnou obrovskou soutěží. Bitvou oddílů. Hurá! Zahrajeme si spoustu her. A za vyhranou bude 10 bodů. Kdo první dosáhne 100 bodů, vyhrává celou bitvu oddílů. Jo! Hurá! Ale náčelník tábora říká, že o vítězství nejde. Jasně. Je to jen hra. Přesně. Dobře. Za sportovní chování dáme 5 bodů, i když prohrajete. Když vy prohrajete. Tak jdeme na to. Mývalové, rozcvička. Raz, dva, tři, teď. Jo, jsme mývalové. Skutečně musíme proti těmhle soutěžit. Ajajaj. My, syslové, teď máme opravdu veliký problém. Dobrá, začínáme závodem v pojídání melounu. Kdo naplní kbelík semínky, získá 10 bodů. Start! Dej si melon, semínka ven, získej body, ať vyhrajem. Dej se do toho, hladovče.
bývalou vedoucí. Bezva práce. Skvělá hra. Výborně. Pěkné. Ale si slup 5 bodů za férovou hru. Jeď, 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 rychle pádlem pohni, ať vás mívalové nepředhoní. Není tady na palubě náhodou pirát? Veslujte, mořští vlci! Jo! Další 10 mají, hrdě hlásí vedoucí. 10 a 10 je dohromady 20. Bezva práce! Skvělý závod! Výborně! Pěkné! A nám opět za fér hru bodů 5. Jenže 5 a 5 nám dá celkem jenom 10. Nerozbít vejce, kdo to dokáže. Pospěš si, ať si jako první na čáře. Malý T-rexy! Všichni teď máme vejce na hlavě. Jsem z toho celá natvrdo. Já žloutnu závistí. Mě slovní hříčka nenapadá. Co se na další závody nedívat? Vážně, začíná to být dost trapné. Jo! Skvělá hra. Výborně. Pěkné. Jo! Bezva. Výborně. Skvělá hra. Pěkné. Ano, jo! Jo! Bezva. Skvělá. Výborně. Hra. Počkejte. Vy vážně válíte, mývalové? Ale i vy jste pořád ve hře. Dobrá, takže mývalové mají 10 bodů za první vítězství. Plus 10 za druhé, což nám dává 20, ano. Počítej rychleji, prosím. To je mučení. Počítání po 10 je stejné jako po 1. Akorát je na konci 0. Stačí jen říct 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 a pak přidat dalších 10, což je 90. A syslové mají 5 a 5 navíc, takže 10 a pak zase 5 to je... Na střední se neučíte počítat po 5? Já jsem ten den chyběl. Je to jako sčítání po 10, Jesse, ale na konci není 0, 0, 0, 0, ale 5, 0, 5, 0. Takže tu máme 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 a 5 navíc je 45. Jejich 90 je mnohem víc než našich 45. Jak je to možné? Dostáváme body stejně jako oni. Jenže my dostáváme 5 bodů a oni 10. To je 2x více než 5. Takže ten jejich náskok narůstá. Stačí jim vyhrát jedinou hru. Budou mít 100 a vyhrají celou bitvu oddílů. Co je na řadě dál? Ninja přemety? Umění a řemesla. Balet? Přetahovaná. No. V tomhle jsou mývalové, ale velice dobří. Nemáme šanci. Ale no tak, syslové se neschovávají. Jsou pořád připraveni dát se... Do toho! Syslové spadli do bláta. A mývalové uvázli na stromě. Mývalové. Já chci maminku. Když je dostanete dolů, dostanete 5 bodů za fér hru, 10 za přetahovanou a dalších 10 a 10 a 10 a 10 navíc. Jistě, že vám pomůžeme, Teso. Mám nanuka. Ty jsi ale geniální, Sisel. Co? Ríšo, máš ještě žebřík, co jsi vyrobil z klacíku od nanuka? Tenhle ten. Můžeš vyrobit větší, aby se mývalové dostali dolů? Už vidím červené a modré příčky seřazené podle vzoru Ninivavy. Použij klády z červeného lesa. A z modrého. Takže jdeme na to, syslové. Červená, červená, modrá, modrá. Červená, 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 modrá, modrá, Ninivava, Ninivava. Dodržením stejného vzorce zachráníme mývaly. Body, co jsem slíbila za záchranu mývalů, si vážně zasloužíte. Nedělali jsme to kvůli bodům, Teso. Tak. Body se ale občas hodí, mám pravdu. Ale když na tom trváš, 45 plus 5 za sportovní chování je 50 a 10 za vítězství v přetahované je 60 a 10 a 10 a 10 a dalších 10 je 70, 80, 90, 100! Syslové vyhráli bitvu oddílů. Prima! Bezva! To je ono,
se slovem. A mývalové jsou v bezpečí na zemi. Jo. A matika je úžasná. Takže? Problém vyřešen, k naší potěše, matika je bezva. Tak tohle se mi nezdá. Kdo to řekl? Problém vyřešen. A vítězné sisly z Ninivavy přilétá vyznamenat náčelník tábora. Hodně si se čímímal, to je přece vedlejší. Po vyhřeči prohře musí dojít k souhře, věc, která je pravidlem zdejším. Den co den si zaspívám, hra přec není truchlivá. Zpívám si la la la, smím se ha ha ha, tohle nyní máma zná. Den co den si zaspívám, hra přec není truchlivá. Zpívám si la la la, směju se ha ha ha, tohle nyní máma zná. Sisel, jde vždycky do toho. Sisel, nesklame niko. Co? Sislové, pod zemí žijeme. Občas i věci krademe. Ty sislové.